Pakáčka, nice ty piče, let's go. Tam mám matro, hodil jsem to na piču slot. Kam až se prohráš ty český děcko, tak se ležit pro bar. A jo, pro bar se. Ježiš, ty... Nevím, kam chceš ujet, Kingo, jako by. Na tu fotečku pojď za záda. Pičo. To je moje. Gratuluju, vlastně poslou, to je toto. To je zné, brácho. Nice, kámo, jako jestli mě plánuje snipit na 200 metrů, tak mě třeba poje bridge, víš co? Typ. Já nevím, jak to můžu rovnou lívnout, čum na tu zónu, kurva. Ty pičo. Dobrý, no, tak já jdu rychle fightera, budu doufat, že mají třeba 400 metrů. Zajete se, kokot, jede zóna. Oh, ašala! 200. Quick as 200! Quick as 200! Ej! Já nevidím do píče! Jo, já to mrdám legit. Týpek se mi točí kolem prstu. Čau mrtas. Mám nervy jak zmrt, to měl být 200. Teď mu dám free fire. Pušuj! Ty seš dog shit kokot. Kurva. Kamo, ale já nechápu. Doslova, kamo. Tak na tom Twitteru nejsou takový ty tejpci, co mají vrak se psacu a takový ty děti, kamo. To pochyb, jako si myslí, že by teď najednou přišel třeba 200 lidí psacu. Co dělá? On hraje, kdyby neměl matro a pak najednou... Nevím. Jo, no tak však říkám, pak se jako na tohle, že miskliknou je legit úplně insane. Docela zalíbil takzvaně. Tak jsem mi padnul do oka. Kurva. Jak se tady chilluješ v tom dřevěném boxu, víš co? Tvá, to je OG ninja skin. Tenhle skin hrával ninja, bráko. Ty magore. Kama ještě jednou za 30 mu dám, nebo kolikrát jako ještě to plánuje. Beatbox. Nice! Ho, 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 ho. Pon pon. Ježi, já se pamatuju. Já se pamatuju, jak jsem přišel na ninja stream třeba v season 2, on zrovna dal vina a začal to tancovat. Tam třeba 120k lidí. Blázinec. To je nějaký turné, však dneska. Ježíš Pavle, ty jsi úplně mimoň. Kde jsou všichni? Já se bojím. O, někdo fully W King me, on má papriku, kámo. To se moc nechce fightit. Co kurva, jak se tam... Ne, to je píče, já jsem se zabiksal.
na první ještě. Já nemůžu ofat, než má papriku tady ledě v píči, co nic tady. A ještě jestli takhle budu musel reklamat. Moving zónu. Kam jako kde jsou ty čtyři lidi? Oni budou asi v barákách, co? Ne, pet. Tam je nahoře jeden minimálně. A pak, že tam nevyšla zóna, kurva, jinak na ně budou se pednout. Tak na tu. Takže to snad začat snipe. Snad ne, Kingu. Ježíš, on to fakt drobí takhle, no tak to budu na hlavu, no. Tak ten milý to Kingu, on musí stát na palici. Oh, tady je artefakt. Ne! Držte piču. Ježíš, je pária. Nechal jsem se unést artefaktem. Dobreme build fightě, že nedoufám. Buď mě to nech, nebo nevěc. Až to si já špíču za mě. Kam já budu hrát 1v10, vole, v movinze. Kam se tady hučí? Do piči. Potřeba zjebat toho týpka. Kam může po něm třeba někdo střílet? Kam ten life v těch arenách je insane. Tady ty tady před normálně se bojí otevřít stěnu. A jebá, jdu si pro tady artefakt. Jsem v zóně vůbec. A jsem kurva. Hlavně nerob žádný brikule pode mnou. Co robíš, kurva? Sorry. Kama, nemám matro. Anglická klávesnice. Já bych potřeboval zajebat toho týpka pod sebou. Ale nevím, jak to mám zrobit. Jebat, prostě pednu do píče. Nebudu ho zabíjet. Kama, ale kde jsou ty čtyři lidi? Kam teda? Sem. Spadne, ne? Já pedu v Kingu. Pak jsem vysoko. King. Dej mi kill, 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 ne! Umřel zónu. Ježiš, já vyžeral. Kámo, Kingu, vklidni to tady. 1v1. RESET! Pičovina. Haha, GG. Fuck out, pussy.